ty další videa budeme natáčet challenge chili beans. Tak ale to je dobře, ne? Že za ním jezdí, když má čas. Chili beans. A pustíme si k tomu písničku. Možná je to mnou. Takže to měla bych se uvolnit. Můžeme začít. Životem jen tak. Ale čekaj chvilku. Kdo začíná? Začínám první. Novu. Zvratky. Tak jo. Víte? To jsou zvratky. Počkej, ještě ne. Fala aí galera do YouTube, aqui é a Mas, que achou, com vocês. E esse é o nosso novo vídeo, ok? Curtam, porque é uma música que todos pediram na internet. E essa coreografia foi inspirada na coreografia de Maxi, do BPM, de Córdoba, Argentina. Forte abraço, meu amigo de Argentina, meu irmão. Estamos juntos sempre, valeu? Muito bem, tchau. Oh, nada que vos custa. Dijeron que te están pasando, no sabes lo que estoy sufriendo. Esto te lo tengo que decir. Cuéntame, tu despedida para mí fue dura. Será que te llevo a la luna y yo no supe hacerlo así. Te estaba buscando por la calle gritando. Esto me está matando. Mostra na plinka, jo. Esto no me gusta. Es que yo sin ti. Y tú sin mí. Dime que puedes ser feliz. Mi, Ani. Ta posta na plinka. Je úplně vyčasný. Je úplně vyčasný. To je ještě hnusný. A ten vás chutnovat jako dobře, ale to nám. Jo, to je ta Coca-Cola. To je Coca-Cola. A to bylo opravdu vždycky hovno. To neví, tak je to, to není kola. Ale to ne, kecám. Je to kola, jo. Jelly. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just need one more shot, not forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. So let me, oh, let me redeem or redeem myself tonight. A mě koupila tam dole. Jo. Kaufmanné. Tam dráčíku. Za stovku. Tam je koupila. Tam koupila. To bude rychle. Mami! Takže dobrý den, vidíte u dalšího videa. Pane bože, my jsme na YouTubeku. Ticho, ale kávý. Už je to tady, kde mě asi napraskne. Teďka budeme natáčet něco úplně super čupr další videoko. Je to
zpívání, že prostě my to jenom jdeme pusou. A že to mě koučky, my tam nejde. Ne. Ty jde. Píče na tam nejde, jo, jde na zjde. Ty žluty. Vypadám snad jako debel, který neumí držet kameru. I love you. Jedno zvládnutí! Publikováno. Tady je další! Tady. Tady. Aj tady! Tady! To jsou všechny videa. Aha, dej tady to Vladimír. Dej to tam. Okay. Ale tam budou všechny videa. Podívej. Oh my god. Zpívání Diana Kalašová. Já tak to znám zkus pustit. Fuj. No, už to není. Zpívám. Polka, snaká kmet. Takže a my vás vidíme od dnešního videa a dnešní video bude Jedno zhlédnutí. Takže ahoj, já jsem Davida a vítejte při dnešním videu. No a dnešní video... No to je ten ohroj. Aha! To. Ani. A dneska... To bude takový prostě možná buď krátký nebo dlouhý. Ty dobrý. Mm. Nemám zhlednutí. Můžu představit, co já udělat za noci. Mána zhlednutí. Že mám, no že mám namalovanou pusu. A mám takový, je prostě takový jako prostě tváře na foukli. Tady tohle, si to sakne. Tři zhlednutí. Takže ahoj, vítejte u dalšího videa, je tady Gábula. Ahoj. Že? Budeme natáčet takový... To asi nebylo nic moc. Ahoj, piče. Co má být doma? Já bych podal minipu. Budeme vlastně něco předvídat. Hadi, co dneska máme. A bude to challenge. Dneska máme krpičko. Kašu brambora. Můžu s vámi jíst. Jo. Ty pičo, nejlepší kámoška. Mhm. To jsi natáčela včera večer. Mm-hmm. Ahoj, vítejte dnešního videjka. A v dnešním videjku